Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 14. Vypočtěte obsah lampového stínítka tvaru rotačního komolého kužele s průměry podstav 32 cm a 12 cm a s výškou 24 cm. Jaký je úhel výseče mezikruží, z něhož stínítko vzniklo? Označíme si průměr této podstavy D1 a ten je 12 cm. A průměr této podstavy D2, 32 cm, výšku stínítka označíme V a ta je 24 cm. A máme vypočítat obsah lampového stínítka, což je obsah pláště komolého kužele, a máme vypočítat úhel mezikruží. K výpočtu použijeme následující vzorce. Tento vzorec pro výpočet povrchu komolého kužele, kde R1 a R2 jsou poloměry podstav a S je délka strany kužele. Z tohoto vzorce využijeme jen tuto část, protože stínítko nemá podstavy. A dále použijeme vzorec pro výpočet středového úhlu kruhové výseče, Fi se rovná 2πr děleno s. Obsah stínítka se vypočítá tedy podle následujícího vzorce. S se rovná pi krát s krát závorka R1 plus R2, kde s je délka strany kužele a R1 a R2 jsou poloměry podstav. Hodnoty s, R1 a R2 musíme určit. Poloměry R1 a R2 určíme z průměru podstav, tedy R1 rovná se D1 děleno 2, to se rovná 12 děleno 2, 6 cm, obdobně R2 rovná se D2 děleno 2, to je 32 děleno 2 a vyjde 16 cm. Délku strany S komolého kužele určíme z tohoto trojúhelníku pomocí Pythagorovy věty. Výšku máme zadanou a délku strany A určíme jako rozdíl poloměru R2 minus poloměr R1. Dosadíme a dostaneme 16 minus 6 je 10 cm. A nyní již podle Pythagorovy věty S se rovná A na druhou plus V na druhou, to celé pod odmocninou, dosadíme, A jsme právě vypočítali a je 10, na druhou plus výška byla zadaná je 24, na druhou to celé pod odmocninou rovná se 26 cm. A nyní již známe všechny hodnoty pro výpočet obsahu stínítka, můžeme se vrátit k tomuto vzorci a dosadit do něj hodnoty. S se rovná pi krát malé s, jsme vypočítali, a je 26 cm, krát R1 je 6 cm, R2 16 cm, to je 572 pi, to je 1497 cm čtverečních. Dále vypočítáme úhel výseče mezikruží. Pokud stínítko roztáhneme, dostaneme tento tvar a zde je hledaný úhel fi mezikruží. Tento úhel se vypočítá podle vzorce 2π krát poloměr podstavy děleno délkou strany kužele. Tato délka strany kužele je zde. Zde na obrázku máme osový řez kužele a pomocí něho určíme délku S s čarou.
Délku S čarou určíme z tohoto trojúhelníku pomocí funkce sinus alfa a poloměru R2. Úhel alfa je také zde na obrázku a pomocí tohoto trojúhelníku určíme velikost tohoto úhlu. Takže můžeme psát sinus alfa rovná se protilehlá odvěsna A ku přeponě S, dosadíme 10 děleno 26 a dostaneme úhel alfa se rovná 22,6 desetin stupňů. Obdobně z tohoto trojúhelníku se sinus alfa rovná R2 ku S s čarou a odtud můžeme určit S s čarou se rovná R2 děleno sinus alfa. Dosadíme R2 16 cm, sinus 22,6 stupňů a dostaneme 41,6 cm. A nyní již můžeme dosadit do dříve uvedeného vzorce φ se rovná 2π R2 děleno S čarou, 2π krát R2 poloměr 16 cm děleno S čarou 41,6 desetin rovná se žádná celá 769 tisícin pi radiánů. Tento úhel vyjde v radiánech a převedeme na stupně a dostaneme 138,46 setin stupňů, což je 138 stupňů 28 minut. Obsah lampového stínítka je 1497 cm čtverečních a úhel výseče mezikruží je 138 stupňů 28 minut.